Zdraví vás Predátor Krumlov, vážení diváci, tady s Julianem vám tady dneska představíme pár zbraní, které používáme v naší výstroji. Určitě uvidíte nějaký typy ARK, M16, odstřelovačku, moje oblíbená, a nějaký CQB zbraně, které doplníme ještě v dalších a dalších videích. Takže nás sledujte. Vítám vás, vážení diváci, u našeho dalšího běžného seriálu o zbraní. Dneska jsem tady ještě sám a Julián teda přislíbil účast. Julián, slyšíme se, tady Predátor 1, přijď mi prosím tě pomoct do záběru. Rozumím, přicházím. No, takže moc dorazí. Nevím, za jak dlouho. A už je tady, vítám tě, Julián, kde jsi byl, kámo? Trošku jsem se proběh, no, trošku jsem to tam tady volil takhle vedle. Ale to je jedno, ten hajzl nepřiznal. Co tam brečíš tak debilně? Nepřiznal mi. Ty jsi mi nepřiznal, vole. Buď rád, že jsem tam nepřišel, hajzle jeden. Je škoda, že ještě nemáš kameru na kvéru, mohli jsme to řešit. Jo, mohli jsme to řešit. Jo. Já si sundám brýle, protože... Koukám, že máš nový kvér zase. Jo, nový jak je to kvér, možný, kámo? M16 krásná, M4, M16 a R15. Jak vidíte, osadil jsem si to už pár věcma. Jakkoliv. Tak tady mám i nějaký držák, aby se mi vydrželo. Co to je? Tam není klasická rejslišta, co to je? Řekni mi to. To je M-lock, to je M-lock předpažbí, je to taky jako druh rejslišty, můžete tam dát cokoliv, jak na normální M-ku. Jasně, teď je to hrozně moderní. Je to moderní a vypadá to hustě futuristicky. Zase za mě je to hubenější na držení, i pro člověka s malou rukou si myslím, že dokáže. Není to klasická tlustá M4. No, takže... je to jako základu, jediný, co jsem tam upgradenul, je hop-up vlastně, který tam byl plastovej. A ten jsem vlastně prohodil pro co lepší... Co to je za firmu, Juliane, se zaměstím? Hele, hop-up je pro Vin, to už víme. Jasně, to je klasicky, ideál. A tohle je Arcturus, tohle je zbraň od Arcturusu. Ta zbraň se mi velice povedla, cena je kolem 4 až 3 tisíc. Za tu cenu mi to přijde fakt jako super zbraň. Je to má. Co má to kovový předpažbí, nylonový tělo, nemusíte se bát, že by vám to nylon prasknul, je to fakt tvrdý nylon. Tam je za pružinu. Hele, mám tam pružinu 130, jsem viděl, že tam byla. A fakt na to, že to je v základu stří, to fakt krásně, už jsem se s tím počkej, něco zabil. Čím jsem si? Ty máš otvírání tady na zásobník a tady taky? Jo. Je to obou strany. Je to obou strany, jak vidíte. Sakra. Tady mám takhle, můžu tímhle s tím vlastně sundat zásobník, ale to jde teď hůř. S tímhle, jak vidíte, spojistka, jak schování hop-upu, tak je to i na druhé straně, tady je schování hop-upu a tady všechno. Je to vlastně na obou takže straně. Takže vlastně zbraň proleváka, připravená jak pro leváka, tak pro praváka. A je to dobrý, je to vlastně dělaný i na CQB, že když si prohazuju zbraň, tak jako nemusím tam nic řešit. Je to fakt super. Zbraň na CQB má to do základu vystřelovací mířidla, což mi přišlo taky polymerový, koukám. Polymerový, a jo, špatně super. To provedený není. Už jsem teda viděl lepší, měli nějaký gesta tam, ale proč ne? To je pak na každém z nás, co si koupí. Ale na to, že to stálo 4000, tak jako co chceš, je to fakt podle mě úplně v pohodě. Pěkný zpracování hrany, je tam nějaký potisk, má to nějaký označení, nemá? Ale nemá to žádný potisk, má to jenom potisk tady, takhle, a to je značka. Značka, nějaký a číslíčko tam bude, takže číslo. Taky sériový číslo nejspíš už. Mhm, přesně tak. Na té zbraně se mi líbí, že v základu už to má nějaký ten osvit, takže... se střílit, takže to jde úplně, zní to jinak, vlastně nemusím tak mačkat do toho a nemusím se bát, takže vlastně ucítím, kdy tam jako... Máš tam řídící jednotku už nebo nemáš? Hele, měla by tam být nějaká základní. Nějaká základní, takže... to je teď moderní asi u těch jo, čin, jo, jo. Jasně. Jak vidíte, posuvná pažba, baterka se dává do tubusu, takže to má výhodu, že si můžu tu pažbu naštelovat tak, jak já potřebuju, ale nevýhoda je, že tam musím dávat menší baterku, že tam nemůžu dát nějakou solidní velkou, ale to vůbec nevadí, furt se tam dá dát a furt je s tím hodně zábavy. Co váha? Hele, váha je kolem takových 2 kg, není to nějak těžký kvůli tomu nylonu, takže jak je to nylonový tělo, tak se s tím fakt dobře manipuluje. Takže mi jako nemáš vytáhaný ruce jako se železným tělem? Ne, to nemám. Hele. Co bys k tomu řekl jako ty? Tvoje... Pusmí, no jasně, ty jsem nějaký, ještě jsem jí nestřílel. Je to takový, hele, ručka zvláštní do ruky, proč ne? Mohlo by být. Možná bych si na to taky zvyknul. Ručka na ruku, na motor,
trošku větší na moji ruku, ale dobrý, taky bych si zvyknul. Přepínač došáhnu s mojí krátkým palcem. Líbí se mi ten kolimátor. Kolimátor k tomu hrozně sedí. Zrovna jsem říkal Juliánovi před natáčením, že by možná mohl investovat ještě do toho přiblížení, že by to mohlo mít svůj výraz v lese. Má to rychlou výměnu, určitě jsem slyšel. Jo, 100%. Takže jako nějaký jakoby se, machinace se s tím dají dělat. Líbí se mi to oboustranné provedení. Jo, je to i na nějaký rychlej CQB. Za mě M4 super. Doporučoval bych na začátek za tu cenu hodně muziky. Za tu cenu asi hodně muziky, jo. Je teda pravda, že kolimátor je trošku dražší oproti ceně TT, takže když bychom ho spočítali, tak jsme stejně na nějakých 6-7 tisících. Ale co si dneska budeme povídat, co je dneska zadarmo. Za mě super. Škoda, nemůže si dát granátomet, no. Bohužel. Bohužel. Bude muset investovat do TM16 ještě něco. Ale QR pěkný, lehkej, možná zásobník by se dal i změnit na nějaký bubínek, má tam to dost prostoru. Uvidíme, co Julianu Lovet Predator 3, jak nás osloví dál a my budeme počítat s tím, že se děje dál a dál. V dalším díle vám představíme, co nosí Julian na opasku, tak se těšte. Ale teď nemůžu, mám tam další lidi, musím jít na pomoc, tak zatím, čau. Takže se uvidíme za týden, přátelé. Čau.